utkání. Já si myslím, že utkání mělo velmi dobrou úroveň z obou stran. Domácí vyhráli tím, že dali góly, my jsme prostě nedali ani do prázdné brány a to rozhodlo dnešní zápas. No, tak myslím, že jsme od první minuty, nebo respektive až na prvních 10 minut, kde jsme ještě spali ráno, že jsme byli lepším mužstvem, že jsme si vytvořili několik brankových příležitostí. Bohužel se nám nepodařilo skórovat až druhý poločas, kdy jsme soupeře natlačili do defenzívy a z toho vypadly branky. Paradoxně byly tam i teda šance soupeře, kdy dvakrát šli sami na bránu, zaplať pambu nedali a mohli jsme to mít trošku víc komplikovaný, ale myslím, že jsme zvítězili dneska naprosto zaslouženě. V první půli myslím, že první 10 minut byl lepší háj, nás trošku zmáčkli, nedali z toho žádný gol, z toho nevytěžili, pak si myslím, že jsme tu iniciativu hry převzali my. My jsme teda taky z toho nic nevytěžili. Ten zápas se pak odvíjel od nějaký chyby jedný, kdo dá první gol, to jsme dali my v druhé půli a myslím si, že háje to trochu otevřeli a pak jsme dali druhý a třetí gol a už z nás padla, myslím, trochu jako nervozita. Už jsme to dotáhli do vítězního konce, no. I když háje tam měli určitě taky ještě spoustu šancí v druhé půli a myslím si, že mohli to skóre ještě nějak skorigovat. Necítíme tlak, no tak hrajeme fotbal, protože chceme vyhrávat. Je to hra, která prostě funguje, když se vyhrává, že jo. Tak jako chceme vyhrávat a věřím, že se nám to bude dařit. Bohužel minulý zápas jsme nezvládli, ale dneska jsme to napravili, tak samozřejmě jsme rádi za tohle. Máme vlastně teď sérii snad asi 5 zápasů, kdy hrajeme po sobě tady rovnou a myslím si, že my máme krásné hřiště a teď bude ještě dobrý počasí, tak to bude asi výhoda, že vlastně spoustu utkání za hezkého počasí ještě budeme hrát vlastně na našem hezkém hřišti. A co se týče toho jara, tak my většinou ty první zápasy stejně hrajeme na nějaký umělce na Střížkově nebo tak, takže to nám asi vadit nebude. Takže si myslím, jako v konečném důsledku, že to pro nás asi výhoda. Nevím, jestli to je výhoda, nejsme profesionální soutěž, kdyby jsme byli, tak asi to nechci, ale vyměnili jsme si tady pořadatelství s Hájema zrovna a s Kralovicema, s Hájema z důvodu umělý trávy, aby jsme nehráli v tomhle počasí na umělce a sehrajeme to potom na jaře, kdy budou špatný terény, tak budeme hrát na umělý trávě a Kralovice nemá ještě hotový hřiště a hrát někde Fazilu se nám taky nechtělo, takže jsme se s nimi dohodli na výměně hřiště a vyšlo to tak, že hrajeme 5 zápasů teď doma. No. To je paradoxně. Nevím, jestli to bude výhoda nebo nevýhoda, ukáže čas. Umístění všechno je to o tom, že se snažíme hrát s našima odchovancema. Jsou tam mladí kluci, jo, ale to je, že jsme snad asi jediný tým, který je 10 let nepřetržitě v přeboru. Tak to pro Háje určitě čest. No, myslím si, že jako favoriti asi úplně top nejsme, ale myslím si, že máme dobrý tým, který by měl hrát na špičce toho přeboru.